директору. Бено Коренк от 2,50 до 5,50. Юрій Печка 5,50 до 5,80. Kito Ela 9,80, a potom Juro Gera netko to Nimc tam, kiž netko tam nawieduje. Vučerio bichu Frenzel Josef, Korink Benno, Korink Jan, Meldkanhorst biše podle nás delika. Meldkanhorst, to však ja ešte znajach od časa studia samo. Miškank Alfred, Paulikojc Anne-Maria, to je ze Slepova. Potom Piožiša Miškankova. No Pička Juri a Rečkec Marija. To su bili te hornostabja, ki su ju bili. Později potom jsou tu džívali tež druze, nic od čeho zpočatka. Přišel je potom Jan Paul Nagel, tu muziku podával podle nás. Šouta Jurija byl v jistý čas. Tunkiš je potom ve nakladnictví dživa místo za. Šouta Peter je byl. Šouta Peter, što ještě později potom po šuli, po zakončení šuli Bukec Monika, ženšnica Pavlova, Mučiš Gerard, no a celý rad potom ještě kistu později přišli. Všichni netřebáme zavěšit tu naličit dženca. To říkáš na posta procentov účastva? Tedy na spočátku nekak. Na spočátku jace. Tam však bychu šice najprve 2,50. My to žádnou dinosaura mili nejsme. To žádnou dinosaura tu mili nejsme. Když o to, že jsem já poprvé tom první vykupované dinosaur, když na gymnázii přišel.